Ženy touží po kráse, proto se v Praze otevřela nová klinika, kde si svá těla mohou nechat vylepšit. Nám se podařilo dostat se exkluzivně do backstage mezi modelky a zeptali jsme se jich, co už si nechali vylepšit, anebo co plánují, že si nechají vylepšit. Pojďte se na to podívat. Simonko, ty sama si nějakou plastickou operaci podstoupila? Zatím ještě ne, ale určitě v budoucnu neříkám ne. A chceš mi říct, že tyhle ty krásný prsa jsou tvoje? Zatím ano, já myslím, že ty umělý poznáš. Ty to poznáš. Když si sáhnou, tak to. Ty jsi byla na nějaký ty kryolipolíze. Kryolipolíza, to je výborný, toho těsně po porodu, to mi hodně pomohlo, takže tohle byl takový rychlý a velmi efektivní způsob, jak se zbavit pár centimetrů v oblasti bříška. Co všechno vy máte na sobě plasticky upravené? Prsa. A pouze prsa? Pouze prsa. A do kliniky s vizáž chodíte ale i na vlasy nebo na plek? Do salonu chodím na vlasy, občas se nechávám prodloužit. Jaký vy máte názor na plastiky? Tak když to udělá tý holce radost a když jí to zvedne sebevědomí, já teda říkám, že zatím to neplánuju. Uvažovala byste, neříkám hned, o nějaké změně? No já nevím, jestli umí Luzka něco s mozkem. Tam je leco. Tam bych jako hodně bych na tom zapracovala. Je něco, s čím nejste na sobě spokojena? Je toho mnoho. Můžete jmenovat? Nemůžu. No tak aspoň něco. No tak pravda je, že se mi začala dělat taková ta vrázka mračivka mezi obočím. Tak ten způsob, kterým jsem si nechala tu vrázku odstranit, tak to je výplň kyselinou hyaluronovou, takže žádné botoxy, abych necítila čelo, to já si moc asi dovolit nemohu, ani bych do toho nešla.